Dámy a pánové, je nás 15, zastupitelstvo je usnášení schopné a můžeme zahájit jednání zastupitelstva města Turnova. Rád bych všechny přítomné upozornil, že z jednání je pořizován záznam, dále jednání je přenášeno do sítě internetu, následně ho můžete shlédnout na kanálu města Turnova na YouTube. Zapisovatelkou dnešního jednání je paní Vidrová, navrhovateli usnesení jsem já a paní místostarostka Houšková. Tak to máme asi z těch oficiálních záležitostí všechno. Poprosil bych 2 zastupitele, kteří by ověřili zápis. Vidím pana zastupitele Kovačičina. Ještě bych poprosil jednoho zastupitele, který by mohl příští, a vidím pana zastupitele Budinu, výborně. Takže zápis jednání ověří tito 2 zastupitelé. Přesouvám se k tématu programu dnešního zastupitelstva. Na programu máme 15 bodů, které jsme zveřejnili. Program byl zveřejněn 7 dní před jednáním zastupitelstva na úřední desce a následně v pátek byly uveřejněny i všechny materiály k jednání zastupitelstva, vyjma materiálu týkající se písemných informací zastupitelů, protože to jsou materiály, které jsou více interní, tak ty uveřejněny nebyly. Jako bod číslo 16 bych rád do jednání zapojil Městskou sportovní Turnov a schválení projektu multifunkčního hřiště na Turnově 2, protože Městská sportovní by ráda zažádala do dotačního titulu Libereckého kraje na sportovní infrastrukturu, a protože se blíží uzávěrka těch přihlášek, tak je potřeba, abychom to projednali, protože to usnesení zastupitelstva musí být součástí té žádosti o podporu investičních dotací pro sport v Libereckém kraji. Takže to by měl být bod 16. Nemám žádnou zprávu o tom, že by někdo chtěl stáhnout nějaký z bodů, které jsou předkládány, a chci se zeptat vás zastupitelů, jestli chcete do zastupitelstva doplnit nějaký bod, který byste rádi projednali. Není tomu tak, proto navrhuji, abychom hlasovali o programu zastupitelstva s tím, že před příspěvky občanů vložíme, anebo za příspěvky, poněvadž mám tady občany přihlášený, za příspěvky občanů vložíme ten bod číslo 16 týkající se městské sportovní. Tak, dámy a pánové, prosím, abyste zapnuli své hlasovací zařízení. Zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Paní místostarostka rozchází hlasovací systém mírným poklepem. Mám volat pomoc? Je tady prosím někde Karel. Karle, pomoc. Pomoc. Nebo když tak si vezmeme jiné hlasovací zařízení, zdá se, že jich tady pár volných bude. Místostarostka si vezme jiné hlasovací zařízení. Už, výborně. Tak, dámy a pánové, ukončuji hlasování. V 16:00 program zastupitelstva byl schválen. Přesouváme se k záležitostem odboru správy majetku. Vítám paní Šritrovou, vedoucí odboru správy majetku. Má sebou i paní Veselou, která má na starosti prodeje a nákupy pozemků a nemovitostí města Turnova. A takových věcí si pro nás připravila pro toto zastupitelstvo hodně, takže
takže je samozřejmě skvělé a úžasné, že tady může být s námi. Začneme projednávání bodu číslo 2, koupě pozemku, parcelní číslo 767/5, katastrální území Daliměřice. Jedná se o louku vedle úpravny vody na Daliměřicích. Prosím, paní Šrytrová, předávám vám slovo. Tak dobré odpoledne, dámy a pánové. Tento pozemek má výměru 3930 metrů a předkládáme vám nabídku pana Jiřího Anděla na koupi tohoto pozemku. My jsme už v minulosti v této lokalitě nějaké pozemky kupovali a spolu s tím pozemkem se nabízí ke koupi i podíl na cestě. My doporučujeme tedy, a i rada schválila, aby zastupitelstvo doporučilo koupit tohoto pozemku za cenou 311 800 korun. Děkuji. Jedná se o 150 korun, tuším, že za metr čtvereční a 75 korun je za tu, 150 korun je za tu cestu a 75 korun je za ten samotný pozemek. Připomínám, že jsme vykupovali pozemek hned vedlejší a ještě vám tady budeme přikládat, co nevidět v vodě, dalším ještě jeden pozemek, který je také blízko této louky. Je to louka mezi vodárnou a těmi rybníčky pod zámkem na Hrubý Rohozec. Dámy a pánové, otevírám diskuzi. Chce se někdo zeptat k tomuto nákupu pozemku na něco? Není tomu tak. Končím diskuzi a budeme hlasovat předložené usnesení, kterým koupíme tento pozemek a kus cesty k němu. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00. Usnesení bylo přijato. Přecházíme k materiálu číslo 3, kterým je koupě pozemku parcelní číslo 767/13 katastrální území Daliměřice. A jedná se taky o pozemek v této lokalitě, akorát je kousek dál, to znamená od rybníčků pod zámkem blíže k městu Turnou. Tak tento pozemek má výměru 1662 m2, nabízí to společnost Viagem, která tento pozemek nabízí za cenu 41 korun 61 líru za metr čtvereční, takže celková částka by byla 69 159 korun a taktéž tedy Rada města doporučila zastupitelstvu města schválit koupi tohoto pozemku. Děkuji. Jedná se tedy o pozemky v té nivě Jizery, kde se postupně snažíme po malých kouskách, kde to je možné něco vykoupit, aby třeba příští generace, které budou za námi, tam na těch loukách mohly realizovat nejenom naše sny. Diskuze k tomuto bodu není, diskuzi končím a budeme hlasovat o usnesení. Zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00. Usnesení bylo přijato. Přecházíme k materiálu číslo 4, kterým je koupě pozemků v ulici Perlová. Jsou to pozemky, které jsou pod komunikacemi a chodníky, nebo pod komunikací a chodníky, které jsou v ulici Perlová. Prosím, paní Šrytrovou. Ano, tak tady se nabízí možnost odkoupení podílu na pozemcích v ulici Perlové, tedy část té ulice je v soukromém vlastnictví a ještě je to část takového pruhu podél ulice Výšinka. Hovořili jsme s majiteli tedy těchto pozemků, dcera té majitelky, paní Tvrdíkový, nám tedy přislíbila, že podíl odprodá a zároveň jsme po zpracování tohoto materiálu tedy se dokomunikovali i druhého spoluvlastníka, který jenom z časových důvodů prostě nereagoval na naše výzvy na koupení, tak i ten tedy po zpracování tohoto materiálu tedy souhlasil s prodejem svého podílu pozemku. Takže by to potom usnesení vlastně zní, že schvaluje se odkoupení spoluvlastnických podílů od paní Tvrdíkové za cenu 150 korun metr čtvereční, což je 83 025 korun a
od pana inženýra Svatopluka Koše, také za cenu 150 korun za metr čtvereční, takže částka 83 025 korun. Děkuji. Dlouhodobým zájmem města Turnova je, abychom měli sjednocené vlastnictví pozemků, komunikací a veřejných prostor. Tady to je úplně ukázkový příklad z toho, jak by to mělo vypadat. Takže za mě všemi 10 pojďme toto vlastnictví sjednotit. Otevírám diskuzi. Diskuzi končím a zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00 usnesení byla přijata. Hlasovali jsme o obou dvou podílech. Přecházíme k materiálu číslo 5, kterým je koupě pozemku za areálem technických služeb Turnov. Prosím paní Šitrovou. Tak tady předkládáme záměr koupě pozemků za areálem technických služeb. Je to vlastně soubor pozemků o celkové výměře 4990 metrů čtverečních. Je tam více tedy vlastníků, ale za ty vlastníky nyní tedy hovoří pan Linard nebo jedná. A on tyto pozemky nabízí městu ke koupi za cenu 300 korun za metr čtvereční. Tyto pozemky, nebo potom vlastně celkové náklady na pořízení pozemku by byl 1 497 000 a ty pozemky se nabízí k využití například na umístění karavánového stání, které bychom rádi tam tedy postavili a budovali. Tak Rada města doporučila zastupitelstvu schválit koupit těmto pozemků, tak předkládáme v tomto materiálu. Jo. A ty karavanové stání, to je takový sen. A uvidíme, jestli se nám ho podaří naplnit, poněvadž musím říci, že to nebude jednoduché se dohodnout s povodím, ale je třeba říci, že tyto pozemky sousedí s železničním mostem, který vede trať na Jičín, zároveň vlastně nablízko sousedí s Maškou zahradou, z další strany sousedí s naším areálem technických služeb Turnov. Potom je to zajímavé místo, protože v této lokalitě se stýká jezera, hlavní tok a tok Stebenky a dalším takovým jako velkým sousedem je čistírna odpadních vod. A musím říct, že přes tyto pozemky už dneska aktuálně vedou hlavní kanalizační přivaděče do čistírny odpadních vod, takže tam je jedno ze srdcí jako infrastruktury města Turnova a snažíme se tam již asi 2 nebo 3 roky získat povolení, abychom tam tudy provedli Greenway směrem na Mašovskou hráz. Ta Greenway dneska vede ulicí Soboteckou po místní komunikaci. Víme, že to není optimální řešení, ale jedna z těch důvodů, proč tam tudy vede, bylo to, že jsme v minulosti nedokázali získat pozemky pro to samotné trasování. Kromě toho ještě vedeme nějakou komunikaci s povodím, především o lávce přes Libuňku, která by vedla na Mašovskou hráz. A domníváme se, že by to mohlo být takový jako krásný místo, kudy by ta Greenway mohla proběhnout a výrazně bezpečnější, než je ulice Sobotecká. Proto se domnívám, že bychom tyto pozemky měli koupit a kromě tedy těch zmiňovaných karavanových stání, tak tam vidím i další potenciál buď z hlediska rekreačního využití, tak Greenwaye, a kdyby byl úplně nejhůř, tak se to může přidat k areálu technických služeb a vždycky jsme schopni to nějakým způsobem s tím pracovat, nebo třeba na generace, které budou za námi. Otevírám diskuzi k tomuto tématu. Chce se prosím někdo na něco zeptat? Není tomu tak, proto budeme hlasovat usnesení, které k tomu je připojeno, kterým schvalujeme koupi pozemku. Dámy a pánové, prosím, zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Končí hlasování. 16:00 usnesení bylo schváleno. Přecházíme k materiálu číslo 6, kterým je odkoupení pozemku kompostárny v katastrálním území Malý Rohozec. Prosím paní Šitrovou.
Tak my, když jsme vyřizovali vlastně souhlas se stavbou na stavební úpravě místní komunikace ke kompostárně, tak jsme narazili na tom, že jeden pozemek je ve vlastnictví Agra Český ráj společnosti. My jezdíme přes tento pozemek do kompostárny, je na to ale zřízeno věcné břemeno chůze a jízdy motorovými i nemotorovými vozidly, oprávněno tedy pro město Turnov, je to na katastru nemovitostí. Takže věcné břemeno pro výjezdu ke kompostárně máme ošetřenou a zajištěnou. Ale protože jsme tedy chtěli tento pozemek tedy také nebo v rámci té stavby do něj zahrnout, ale Agra Český ráj při našem jednání tedy nám nedala souhlas a chtěla se dohodnout buď na prodeji nebo na směně. Navrhované pozemky, které Agra chtěla s námi směnit, máte v materiálu, jsou to jak na Bukovině, tak na Malém Rohosci, 4 pozemky, ale ten jejich poměr při směně pozemku požadovali poměr 500:30, to tedy znamenalo, že ta cesta, která má dneska 600 metrů čtvereční krát 500 korun, je 300 000 a za to směnou pozemky v hodnotě 30 korun za metr čtvereční, tedy výměru 10 000 čtverečních metrů. My jsme nabídli Agře tedy směnu pozemku, nebo ke směně za pozemek cesty podél té kompostárny o výměře 600 metrů čtvereční při ceně podle tabulky orientačních cen, to 150 korun v hodnotě 90 000. Pozemek, který je na Malém Rohosci o výměře 2443 metrů čtvereční. Tou směnou by Agra teda získala 4krát větší pozemek, hospodářsky využitelný, ale o tento pozemek tedy nemá zájem a chce nějaké jiné, tedy nezemědělsky komerčně využitelné pozemky a stále tedy si stojí za tou cenou 500 korun za metr čtvereční. My se domníváme, že ta cena je nepřiměřená a proto tedy odbor správy majetku i rada tuto nabídku projednala a nedoporučila zastupitelstvu města ke schválení koupě toho pozemku za cenu 500 korun za metr čtvereční. Ano, paní Šejdrová to shrnula. Chtěli bychom to, rádi bychom tu cestu koupili, jsou tam i stanoviska všech odborů, ale 500 korun je prostě jako moc. No. A my bychom tím zvedli cenu za všechny výkupy komunikací na celém území města Turnova. To je vlastně jediný důvod, proč nejsme schopni jako přistoupit na tu nabídku nebo požadavek, která má Agra Český ráj, což je mi trochu líto. Já jsem se snažil v tom jednání to vykompenzovat právě nabídkou toho hospodářského pozemku, který je výrazně větší, než je ten pozemek této cesty. Navíc by mohl navazovat i na nějaké pozemky, které už dneska Agra obdělává, ale trvaly prostě na částce 500 korun za metr čtvereční, anebo v tom poměru té orné půdy, která je za 30 korun metr čtvereční, tak chtěli ty pozemky, což tady vedlo k těm 10 000 pozemkům. V té chvíli to asi bohužel v tomto okamžiku nedává smysl a proto zde máme usnesení, kterým neschvalujeme koupy tohoto pozemku, i když je mi to líto, ale nedokázali jsme dospět v této chvíli k nějakému jinému, lepšímu řešení, které bych vám mohl jako starosta doporučit. Dámy a pánové, otevírám diskuzi. Diskuzi končím, zahajuji hlasování o předloženém usnesení, kterým neschvalujeme nákup pozemku. Prosím, zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 14:02 usnesení bylo přijato. Přecházíme k materiálu číslo 7. Zde nebudeme nakupovat pozemky, ale budeme jako město Turnov prodávat. Jedná se o prodej pozemku v ulici Františka Kavana. Prosím, paní Šetrovou. Jo, protože při celém tom jednání vlastně byla z kontaktu s těmi vlastníky pozemku paní Veselá, tak jí předám slovo, aby okomentovala tento materiál. Dobré odpoledne. Jednání trvala prakticky 2 roky, protože část těch vlastníků těch domů, jedná se o 4 rodinné domy v té ulici vystavěné zhruba v 60. letech minulého století.
Už při té výstavbě tam došlo k něčemu podobnému, jako jsme řešili v ulici Perloví na začátku zase jednání, že jsou pozemky města zastavěný oplocením, který si součástí těch domů a užívají ti vlastníci domů ty pozemky jako zahrádky. Přišla na to paní Koldová, která vlastní poslední dům a k tomu má zájem o koupit takový špičky, tam, jak máte přeloženo v mapě toho pozemku, směrem do ulice Československých dobrovolců. Nakonec jsme prověřili tu silnici v šíři komunikace chodníků i stávajícího zeleného pásu a ten prostor jim jsme ho měřili i podle mapy, i fyzicky kolečkem, je 8 metrů, to znamená, když vezmeme ohled na to, že urbanistické změny už nepředpokládáme v tom území, že tam je urbanistická nějaký vývoj ukončený, tak jsme po opakovaném projednání předložili radě návrh na odprodej těch pozemků. Rada nám doporučila nebo uložila zajistit znalecký posudek na ocenění těch částí pozemků, takže ten máme od inženýra Kunce, znalce, kdy cena je stanovená na 700 korun za metr. Máme geometrický plán na rozdělení těch pozemků a i ten máme odsouhlasený stavebním úřadem. Takže tři z těch vlastníků mají zájem o odkoupení. Vlastník krajního domu, pánové Podzimkovi, o odkoupení nemají zájem, sbírají nějaké podklady a chtějí se dohodnout s městem jinak. Nejraději by chtěli vydržení, aby město podepsalo nějakou dohodu, tak my samozřejmě do dohody jít nemůžeme bez vašeho souhlasu a už asi ideálně i soudního řízení, takže Podzemkovi nejsou v tomto materiálu zapracování, jsou tam ty ostatní 3, paní Koldová, Hyškovi a firma Olympfruit zastoupená panem Wildem. S tím, že kupující se budou podílet na nákladech na vypracování geometrického plánu a budou hradit náklady na vklad práva do katastru nemovitostí. Děkuji. Je to věc hodně stará, jak bylo naznačeno, a je zatím relativně hodně práce a myslím si, že některé tyhle věci, které skutečně, jak tady naznačila paní Veselá, patří do minulého století, tak bychom asi měli řešit. A zdá se mi to jako rozumné řešení a jak tady bylo také uvedeno, nám šlo především o tu šířku těch 8 metrů na to, aby se případně ten prostor nechal rozšířit v rámci nějaké rekonstrukce. Dneska tam je komunikace, která je jako obousměrná, ale velmi úzká, stojí tam různě vozidla, některá na zelení, některá na chodníkách a v nějakém okamžiku určitě bude třeba udělat rekonstrukci inženýrských sítí a tam bychom tedy potom rozšířili tu komunikaci až k těm stávajícím plotům. Proto se pokusíme i do kupních smluv přidat klauzuly, že lidé budou souhlasit s tím, aby ta komunikace se rozšířila až k těm plotům, abychom si tam potom neudělali nějaký problém urbanistický, který si tam udělat vlastně nechceme úplně. Tak to je asi všechno. Otevírám diskuzi. Prosím zastupitele. Pan zastupitel Jarolímek, prosím. Já se chci pouze zeptat, jestli teda ten návrh usnesení je v souladu s tím, co tady v připomínkách napsal odbor rozvoje města, že skutečně se prodávají jen ty zaplocené pozemky. Jo, je to tak? Ano, je to tak. Ano, je to tak. Prodáváme ten geometrický plán je přímo podle toho stávajícího plocení a podmínka odboru rozvoje tam byla, aby byla zachována uliční čára, aby se nekoupily jeden nebo druhý a nebyly tam zuby. Takže takhle to teď je zaplocený. Děkuji. I s tou špičkou u paní Koldový směrem do té křižovatky. Ještě nějaký dotaz? Ne. Navrhuji hlasovat všechny 3 usnesení en bloc. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty.
Ukončuji hlasování. 16:00. Usnesení byla schválena. Přecházíme k bodu číslo 8, kterým je prodej pozemku parcelní číslo 708/20 v katastrálním území Daliměřice. Jedná se o prodej pozemku v obchodně průmyslové zóně Turnov-Vesecko pro společnost DEC Invest. Můžete vidět v tom materiálu a v důvodové zprávě, kolik usnesení už jsme k tomuto materiálu přijmuli a zdá se, že se blížíme do cílové rovinky. Předávám slovo paní Švitrové. Tak na základě právě smlouvy o budoucí kupní mezi městem a DEC Investem předkládáme tedy návrh kupní smlouvy, který byl vypracován ve spolupráci s právním zástupcem města na prodej pozemku číslo parcelní 708/20. Zároveň v součástí toho materiálu i plánovací smlouva. Odbor správy majetku zajistil vypracování geometrického plánu na rozdělení pozemku, který byl odsouhlasen jak katastrálním úřadem, tak byl schválen dělení pozemku i stavebním úřadem. Smlouvou o budoucí kupní byly sjednány podmínky pro uzavření kupní smlouvy. Tyto podmínky byly splněny, včetně podmínky, že kupující zajistí potvrzení od paní hraběnky o vzdání se restitučních nároků vůči předmětu převodu v případě zrušení pravomocného rozsudku soudu. Ta kupní cena byla stanovena na základě dražby v částce 2500 Kč za metr čtvereční bez DPH, takže kupní cena včetně DPH je 56 612 875 Kč. Ten záměr společnosti DEC Invest samozřejmě bude vyžadovat i vybudování nové a úpravu stávající veřejné infrastruktury v tom území. Ta celá výstavba bude rozdělena do 2 etap. Ta první etapa zahrnuje výstavbu všech sítí a komunikací od vlastně té příjezdové komunikace od areálu společnosti Vranovský k místu toho budoucího areálu DEC Investu. A ta druhá etapa, ta bude pokračovat tou komunikací od DEC Investu k tomu budoucímu areálu integrovaného záchranného systému. Ty předpokládané náklady na realizaci té infrastruktury se odhadují na částku 45 330 920 Kč bez DPH. Město a DEC Invest se dohodli na finanční spoluúčasti na realizaci této infrastruktury a vlastně i tato spoluúčast byla podmínkou vypsaného záměru prodeje pozemku. Ty závazky z té finanční spoluúčasti jsou popsány v té plánovací smlouvě, kterou máte přeloženou materiálu a která bude zároveň uzavřena se smlouvou kupní. To financování nebo spolufinancování infrastruktury bylo dohodnuto v rozsahu první i druhé etapy ve výši 31% skutečných nákladů. Plánovací smlouvou byly také sjednány termíny realizace, ke kterým se ty jednotlivé strany zavázaly, a město se zavázalo zrealizovat výstavbu nové infrastruktury v rozsahu té první etapy do 31. prosince příštího roku, nejpozději však do 31.12.2029. A druhá etapa bude dokončena do 31.12.2029. DEC Invest, ten se zavazuje vybudovat stavbu prodejního centra nejpozději do konce roku 2026 za předpokladu kolaudace první etapy infrastruktury vybudované městem Turnovem nejpozději do 31. března 2025. To je asi postup ten stavební, nebo jak by to mělo, ten harmonogram je nastínen v té plánovací smlouvě. A teď máte v tom materiálu vlastně předpokládaný harmonogram uzavření prodeje pozemku v případě, že dnes tedy bude schválen prodej zastupitelstvem města. Mělo by dojít k podpisu protokolu o notářské úschově, pak by DEC Invest uhradil kupní cenu, respektive už tu částku poníženou o složenou jistotu do notářské úschovy. Notářka následně vystaví písemné potvrzení, které bude přílohou, jednou z příloh kupní smlouvy, dojde k uzavření kupní smlouvy a současně sní smlouvy plánovací a podpis návrhu na vklad práva do katastru nemovitostí. Potom bude zveřejněna smlouva v registru smluv a dojde k předání smlouvy a návrhu na vklad práva do katastru nemovitostí. Následně notářka uvolní prodávajícímu kupní cenu z úschovy pro předložení čistého listu vlastnictví a dojde k protokolárnímu předání předmětu k převodu.
Rada města doporučila zastupitelstvu města schválit uzavření kupní smlouvy na nově vzniklý pozemek a schválit zároveň uzavření plánovací smlouvy, tak jak je uvedeno tedy v materiálu. Děkuji. Dámy a pánové, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Je to jeden z těch větších pozemků, které prodáváme v obchodně průmyslové zóně Vesecko. Měl bych říci, že v této chvíli spor o restituční nároky mezi paní Hraběnkou a městem Turnovem dospěl k ústavnímu soudu. Ústavní soud si vyžádal naše stanovisko, které jsme mu poslali na konci července a očekávám jeho rozhodnutí do roka. Doufám tedy na základě obdobných případů, kterých ústavní soud rozhoduje. Tak proto i ta dohoda s paní Hraběnkou a Dekinvestem o tom, že se vzdává toho restitučního práva, kdyby snad ten spor nedopadl v náš prospěch. Musím předeslat, že ty poslední usnesení soudu, nejvyššího soudu a potom nazpátek celé to kolečko vycházelo v náš prospěch, ale samozřejmě ústavní soud je soudem nezávislým a může to vidět zcela jinak. Tak to ještě nějaký takový komentář ode mě. Jestli nemáte nikdo dotazy, jakože se zdá, že ne, a vnímám, že to je problematika, která je na zastupitelstvu probírána rok, takže jste s ní velmi blízce seznámeni. Ukončuji diskuzi a budeme hlasovat usnesení. Usnesení jsou dvě. Jedno usnesení je o uzavření kupní smlouvy a druhé usnesení směřuje k uzavření plánovací smlouvy. Budeme hlasovat obě dvě usnesení najednou. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Končuji hlasování. 15:01 usnesení bylo schváleno. Přesouváme se k materiálu číslo 10, kterým je informace o realizovaných projektech v roce 2023. Informace poskytujeme zpravidla 2krát ročně. Předávám slovo paní Šritrové. Pane starosto, prosím vás, já mám ještě Turnov mobilní kamera 2. Ten bod číslo 9. 9 ještě máte. Aha, tak to se omlouvám. Třeba mám taky 9, ale někde jinde. Tak probereme 9. Děkuji, už se taky mi dostalo. 9, Turnov mobilní kamera. Ano, omlouvám se, že jsem vás zmatl. Vrátíme se k projednávání bodu číslo 9, Turnov mobilní kamera. Druhá záležitost, spolúčast a dotace z ministerstva vnitra. Prosím, paní Šetrovou. Tak zastupitelstvo město schválilo podání žádosti o dotace na projekt právě mobilní kamery, ale ještě předkládáme materiál, kde zastupitelstvo žádáme o schválení, o spolufinancování té akce, protože to musí být doloženo také na to ministerstvo a to v spolufinancování ve výši 35 000 korun a předpokládaný termín realizace samotné akce je září až listopad letošního roku. A z důvodu právě schválení toho projektu financování je nutnost doložení usnesení zastupitelstva města o spolufinancování. Tak jedná se o mobilní kameru, která by měla být přednostně umístěná v prostoru shořalého mlýna. Je to taková ta točka v blízkosti refreshe a samozřejmě výhodou mobilní kamery je to, že se nechá posouvat po městě. My už takovou jednu mobilní kameru máme a pracujeme s ní podle toho, jak je potřeba nebo jak je bezpečnostní situace, jak se vyvíjí v těch jednotlivých částech. Jedna taková mobilní kamera nám putuje mezi parkem u letního kina, fontánou a terminálem nebo prostorem za terminálem na Turnově 2 a takhle bude podobně putovní asi ve výsledku i tato kamera, zrovna kde je potřeba. Dámy a pánové, otevírám diskuzi. Diskuzi končím a budeme hlasovat o navrženém usnesení, kterým schvalujeme dofinancování pořízení této kamery. Zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty.
Prosím pana kolegu Měkinu. Děkuji. Ukončuji hlasování. 16:00, usnesení bylo přijato. A teď přichází ten bod 10, který jsem avizoval, kterým je informace o realizovaných projektech v roce 2023. Prosím, paní Švitrovou. Tak já jsem v tom materiálu uvedla tedy realizované projekty k 30. červnu, které jsou už hotové. Tak začnu asi pasáží, což byla taková velká investiční akce v loňském roce a byla dokončena v letošním. Snad ještě jenom k tomu komentář, že ještě bude pokračováno vlastně v letošním roce k zadláždění od pasáže směrem k Mariánskému náměstí, aby tam tedy byl jednak zkulturnění toho celého prostoru, ale hlavně, aby tam vůbec ty chodci mohli do té pasáže z toho Mariánského náměstí nějak bezpečně projít. Tak to je ještě taková akce v dané lokalitě. Další stavbu, kterou jsme zrealizovali s pomocí dotace ze Státního fondu podporu investic, byla revitalizace veřejného prostoru před Bylou na sídlišti u nádraží. Byla to poslední 8. etapa. Na Durychově jsme opravili místní komunikaci. Musím říct, že to bylo velmi technicky náročné pro tu firmu a pro všechny, samozřejmě i obyvatele, protože sklon té komunikace od 10 do 21% opravdu není jednoduché. Tam potom jet s válcem a finisherem, máte tam i vlastně fotodokumentaci toho materiálu. Další akci, kterou jsme zrealizovali, bylo zabezpečení skal v Dolánkách, když jdete vlastně ke Koze, tak aby za pomoci tedy i operačního programu životního prostředí, který bude dávat 80% z těch celkových způsobilých výdajů, jsme ty skalní bloky očistili, ty nestabilní bloky se tedy odtěžily a vykácely se tedy i nějaké nálety a stromy. Provedla se také oprava hřbitovní zdi u kostela svatého Matěje, to byla jenom část tedy té zdi, ale i na té fotografii vidíte, v jakém rozpadlém stavu byla, jak vypadá dnes. V rámci bytového fondu postupně realizujeme i rekonstrukce bytů v Granátové ulici, tak v této zakázce se tedy zrekonstruovaly 2 byty 1.1 a 2 byty 1.0. Tak máte fotografii tedy, jak vypadá byt po rekonstrukci. Zrealizovaly se také akce z participativního rozpočtu, a to tedy herní prvky na zahradě u základní školy v Mašově. A teď na konci srpna bude i dokončena stavba hřiště. To byla vlastně poslední investice, co chyběla u té školy. Takže budete teď mít možnost tam se podívat na krásné moderní hřiště, které je hnedko vedle. Tady jsou vidět na té fotografii už ty sloupy, které je v podstatě už dokončené. A další projekt z participativního rozpočtu, který už je funkční, je převlékárna u Jizery. Tak ta už je taky v běhu, včetně v jedné té buňce je převlékárna a v té druhé je mobilní toaleta. No a na závěr máte tedy seznam těch rozpracovaných stavebních akcí, které máme k 30. červenci, které zrealizujeme do konce roku. Doplnění rozvodů teplé užitkové vody do objektů Přepeřský, tedy na sídlišti Přepeřská do našich objektů. Potom rekonstruujeme ležaté rozvody a stoupačky teplé a studené vody v domě číslo popisný 2047 v Žižkově, to je objekty tedy zvláštního určení, kde bydlí seniori. Pokračuje se na chodníku z Kamence k čerpací stanici Benzina. Dělá se veřejné osvětlení v ulici Antonína Dvořáka. Opravuje se tedy vodovod a kanalizace také v ulici Antonína Dvořáka. Provádí se úpravy prostranství před základní školou Žižkova, je to tam spojeno i s parkováním vozidel. Na Fučíkově ulici, tedy na silnici 1/10, se provádí stavba, jak už jsem již říkala, je dokončena víceúčelové hřiště na základní škole v Mašově a poslední taková významná stavba je zastávka u pivovaru Malý Rózec, včetně úpravy krajnice. Tak to je taky zahájeno. Děkuji. Kromě toho se děje desítky drobných záležitostí, především na školských stavbách. V horečnatém tempu se snažíme stihnout začátek školního roku a dělají se vlastně na všech školách nějaké drobnosti. Na některých školách jsou to drobnosti větší, na některých menší. Hodně probíhají výměny oken,
proběhly třeba i výměny oken na plavecké učebně, prostě tak, abychom nějak se připravili na školní rok a potom se nám to nedostalo do toho konfliktu a střetu. Tak to asi k tomuto materiálu. Dámy a pánové, zahajuji diskuzi, prosím pana zastupitele Dřevíkovského. Dobrý den, kolegyně, kolegové, děkuji za slovo. Já mám otázku k pasáži popisné číslo 3, když částečně už to tady zaznělo, nicméně chci se zeptat, když vyjdete z té pasáži po těch schodech nahoru, tak teď to je v tom stavu úplně ne jako dobrém, jsou tam nějaké vyvrácené sloupky, 2 východy, směrem na náměstí se ptám, tak mě by zajímalo, jaký ten vchod je jako určený a případně, jestli se bude nějakým způsobem synchronizovat otevírání těch brán, protože pokud se nemýlím, tak každá z těch brán má jinak otevírací dobu, řekněme. Děkuji. Ano, pokusím se vám zodpovědět. Musím říci, že město Turnov v tom vnitrobloku vlastně nemá vůbec žádné pozemky. V 90. letech došlo k rozprodání těch domů, které jsou v tom prostoru. Městu Turnovu vlastně patří to místo, kde je ta pasáž. Díky vstřícnému přístupu pana Sekaniny jsme byli schopni z té pasáže ubírat schodiště vůbec, aby jsme se do toho vnitrobloku dostali. A potom nám patří objekt Zušky a vlastně zahrádka Meha, které to jsou jako městské pozemky, a potom nám patří kousek toho pozemku, kde dneska je provizorní parkoviště městského úřadu. Je to pozemek po bývalém čísle popisném 6. To všecko ostatní jsou soukromé pozemky, které jsou ve vlastnictví různých společností a vlastníků. A my jsme se dohodli s nimi, že tam přes ty jejich pozemky uděláme právě tu dlážděnou cestu, je vybrán zhotovitel, mělo by se začít v půlce září zhruba dláždit, protože vedle toho se ještě má dláždit chodník na Havlíčkové náměstí, to je chodník, který je blíže ke Květince Košek, a nevím, jestli se bude dělat dřív Havlíčkové náměstí nebo ten vnitroblok. A co se týče těch vyvrácených sloupků, tak ty sloupky už dneska nejsou naše, my jsme je předali panu sousedovi, kterýmu celý ten prostor patří, ale musím říct, že se mi to taky nelíbí, jak to tam leží, takže se pokusím, už jsem je si asi 2krát nafotil a neměl jsem čas to poslat na technické, aby jsme je tam přivrtali, alespoň provizorně, ale v rámci té nové dlažby se pokusíme nějak trošku pevněji vyřešit celé ty sloupky, protože ty byly vyvrácený během okamžiku, co začala ta pasáž fungovat. Takže taková tam je bohužel situace, co se týče těch majetkových vztahů, ale není všecko jako úplně špatný. Musím říct si, že ti majitele těch pozemků s námi komunikují, že se snažíme potkávat, scházet, hledáme nějakou cestu, jak si navzájem jako víc vstříc, každý má představu o tom využití těch vlastnických práv jako jiný. Co se týče těch 2 vchodů, to znamená v čísle popisném 2 a 3, tak ty brány nebo ty závory, tak ta závora se nechá obejít u čísla popisného 2, kde je i vedle kadeřnictví. Co se týče té brány u pana Sekaniny, tam se s ním zkusím o tom pobavit, musím říct, že jsme se ještě o tom nebavili. To zavírání té brány dělají lidé z Hélie, tak zkusím to nějakým způsobem sjednotit a snad tam dojde i k nějakému ubourání té takové hladové zdi, co tam je mezi těma 2 dvorama, ale to ještě budeme o tom muset víc nějakou diskuzi. My máme společnou schůzku svolanou někde na začátku, v půlce září, až budu vědět prostě ty věci týkající se té zádlažby, protože dojde k omezení parkování, vjezdu a dalšími věcmi, a přitom bych se pobavil i o těch představách. Pan Sekanina byl velmi nakloněn tomu, že by rád vydláždil i nějaké ty pozemky, které právě přiléhají k pasáži a do té uličky okolo Hélie, ale nevím, jestli se dohodne se stavební firmou. Já mám totiž, tím, jak se zavře ta jedna brána a ta druhá brána je pořád otevřená, ale přesto tam jsou ty sloupky, tak jakoby to se k tomu jako vybízí, že když se tam přidělá,
tak velmi brzo se to stane znovu, protože ta cesta vede přes ty sloupky, pokud se nemýlím. Tak jestli není jako možnost ten sloupek posunout, aby tam právě byla možnost průchodu. Tak to je první otázka. A ještě mám jednu, jestli v rámci rekonstrukce toho za schody se počítá s nějakou možností bez bariéru nebo alespoň průjezdu kočárku tou pasáží, jestli tam je nějaká možnost. Děkuji. Bez bariéry to neumíme. To jsme už jako řešili při tom samotném návrhu té pasáže, ale rampa by prostě chtěla strašného místa a nebyli ochotní ti ostatní vlastníci prostě dát více, než dali, zaplať pánbůh, že dali, kolik dali. I to je jako super. Takže bezbariérově to neumíme a už od začátku to bylo jako velký problém. Bezbariérový přístup do pasáže je pouze z ulice Antonína Dvořáka a za to jsem asi jako rád a víc to neumím. Co se týče těch sloupků, tak na těch sloupkách to byla podmínka souseda, kterému patří číslo popisné 2, že tam ty sloupky budou i s těma řetězama. Pokusíme se vymyslet to, že by tam třeba mohly být jenom sloupky a nemusely by tam být ty řetězy, aby ty lidi mezi tím mohli jako projít, poněvadž vím, že jim to jako vadí, tak asi důvod, proč je to vyvrácený. Ale musím ctít jak nějaký vlastnický právo, takže našlapuju po špičkách a snažím se dohodnout. Děkuji. Já mám ještě otázku v rámci rekonstrukce ulice Antonína Dvořáka. Tam té dlouhé ulice byl příslib toho, že se tam lidi budou moci dostávat jak do svých provozoven, tak do svých bytů a máme teda indicie, že to tam nebo informace, že to tam moc nefunguje, tak jakým způsobem tohle město nějakým monitoruje nebo koordinuje se stavby vedoucím. Já mám informaci, že tam chtělo vjet auto s nemocnou osobou před svůj vlastní byt a bylo jí to znemožněno, respektive byla vykázána. Tak se chci zeptat, jakým způsobem tohle chce město řešit, aby se naplnil ten slib, který od města padl. Jo. Děkuji. Tak asi bych měl vysvětlit genezi toho vlastně projednávání rekonstrukce ulice Antonína Dvořáka. Já se snažím jako na každé rekonstrukci těch ulic se jako zlepšovat v té komunikaci. Mám samozřejmě pořád jako rezervy. Nicméně tady jsme se sešli, pozvali jsme všechny lidi, kteří jsou ve Dvořákovce, do zasedačky na našem úřadě. Zvolili jsme termín, aby mohli přijít v pozdních, odpoledních až na večerních hodinách. Musím říci, že stavba není stavbou města Turnova, ale vodohospodářského sdružení Turnov. My na ně přispíváme a jsme samozřejmě silným partnerem, takže pozval jsem vodohospodářské sdružení, pozval jsem generálního dodavatele, pozval jsem všechny dozory, které tam na té stavbě jsou a lidem jsme skutečně snažili jako přislíbit, že bude nějaká šance se k tomu domu za určitých jako podmínek, ne úplně jako jednoduchých, jako když ta ulice je v plném provozu, dostat. Musím říci, že někde zhruba po 2 měsících stavby to začalo trochu skřípat. Stalo se to v okamžiku, kdy skryli střední část toho souvrství komunikace, někde zhruba od ulice od křižovatky Vejrychova po tu spodní zatáčku, kde je stomatologická ordinace. A v té chvíli přišly i stížnosti od obchodníků. My jsme se snažili aktivovat dozor, stavební firmu, poněvadž součástí té vysoutěžené zakázky jsou i lávky a další věci, které mají zpřístupnit ty obchody. A pak jsou okamžiky, kdy to zpřístupnit ty obchody prostě nejdou. Ani ty domy. Je to okamžik, kdy k ním dorazí ta stavba a začne dělat ty přípojky vodovodu a kanalizace. To vypadá asi tak, že z toho objektu, z toho domu většinou vede ta kanalizační přípojka. Na jedné straně hranice toho domu, nebo na druhé straně, nebo na obou dvou stranách, když to je skutečně jako kvalitně, tak jsou 2 svody dešťové.
Tyhle potrubí se musí seběhnout před tím domem do takové revizní šachtičky, takových zhruba 40x40, když se budete podívat dneska po této komunikaci nebo po jiné, jak je uvidíte. A tam je místo takové předávací, kde od té šachtičky k těm domům je to těch lidí a od té šachtičky k vodovodnímu nebo kanalizačnímu řadu to patří vodohospodářům. A ve chvíli, kdy se tam tyhle ty potrubí mají sejít, tak je samozřejmě okamžik, kdy se do toho baráku nemůže dostat nikdo, protože prostě to je po celý dílce toho objektu jako rozkopáno. A tam jsme asi v nějakých okamžicích měli být tvrdší a prostě se s těmi lidmi zkusit dohodnout, ať prostě ty obchody nebo ty domy se prostě na ten jeden den nebo odpoledne, kdy k tomu propojování dochází, aby se uzavřeli. Ale samozřejmě nic není černobílý. Musím říci, že na firmě, na té stavbě se střídají různí stavbyvedoucí, různí parťáci, různě se tam střídají dělníci, takže ne všude docházelo k osazování těch lávek, ale musím říci, že všichni už na té schůzce a potom všemi těmi dopisy, kterými byly informované o té rekonstrukci, tak tam jsou všude kontaktní telefony na ty lidi, kteří za tu stavbu zodpovídají. A vždycky je možné se dostavit jak na kontrolní den, a musím říct, že jsem byl asi na 3 nebo na 4, a vždycky, když přišli lidé z kadeřnictví nebo z dalších obchodů, tak se ta stavba snažila zlepšit ten přístup k ním. To znamená, že tam dosypala štěrk nebo reagovala na to, aby se ty lidi tam nějakým způsobem dostali. Samozřejmě ta komunikace je úzká, děláme tam kanalizační řad, vodovodní řad, veřejné osvětlení, Pamiko tam tahá datový kabely, do toho jsou tam plyn, na který se nemá sahat, ale přesto se ho z firmě už podařilo 2krát přetrhnout. Od všeho vedou nějaké přípojky, je tam spousta i starých sítí, abych byl tedy jako upřímný, takže situace tam jako je složitá, ale snažíme se nějakým způsobem komunikovat. To, že jsou lidé naštvaní, že to není asi úplně tak, jak si představovali, to je asi realita, je mi to líto, ale my to asi neumíme jako jinak a líp udělat. Museli bychom tu stavbu roztáhnout na 2 sezóny, dělat ji po půlkách, a to je snad ještě horší, nebo jsem přesvědčen o tom, že to je horší, než když jako zkusíme to v jedné sezóně jako zvládnout s nějakým skřípěním zubů. Ta komunikace od ulice Vejrychovy po Raka se má začít balit příští čtvrtek a pátek. Teď jsou tam obrubníky, dělají se zádlažby na parkovací pruhy a ta stavba začne pokračovat více směrem k náměstí, to znamená k radnici, a tam je předpoklad, že by se do nějakého takového podobného stavu, jako je to tady, měla dostat zhruba taky za nějaký měsíc. Na konci září by měli dělat další asfalty. A mezi tím budou pobíhat lidé, kteří budou dláždit chodníky, dělají se tam opěrné zdi z pískovcových štuk v těch místech, kde máme snížené ty nemovitosti. A musím říct, že všichni mají jako kontakty na ty lidi, takže pak, když je někdo nechtěl vpustit s nemocným člověkem jako k objektu, tak prostě musí zavolat a sehnat někoho, kdo jim pomůže. A těch kontaktů je tam asi 3 nebo 4, tak to bych asi jako poradil. A musím říct, že kdokoliv mi pošle někdo e-mail z těch obchodníků, že je nějaký jako problém, tak se to snažíme okamžitě řešit, protože to tak je. Prostě těch lidí, firem, dělníků se na té stavbě střídá strašné množství. Děkuji. Já mám ještě jednu otázku ohledně Antonína Dvořáka. Netýká se to úplně tak stavby, ale dovolím se na ní zeptat. A je to infopanel, který svítí velmi intenzivně 24 hodin a tím, jak je jako asi teplo, tak i dost poměrně hlučně hučí. Pravděpodobně nějaký ventilátor, teď jsem šel okolo se ubezpečit a skutečně tomu tak je. Já mám teda fotky i v noci, kdy ten svit je velmi intenzivní, tak se chci zeptat, zda je tam možný nainstalovat nějaký úsporný režim, aby se to na noc vypínalo, nebo ideálně, aby se ten panel rozsvítil po poklepání, protože ta spotřeba toho LCDčka 24 hodin celý rok bude taky něco stát. Děkuji. Jasný. Jedná se o úřední desku města Turnova. Tady bych dal prostor paní tajemnici, poněvadž
úřední deska musí být jako zpřístupněna 24 hodin, ale jak je to s tím poklepáním, to jsem ještě nezkoumal, ale poprosím ji. Já teda přiznávám, že technicky taky nevím. Jako vypnout ji rozhodně na noc nemůžeme, protože musí být přístupná 24 hodin denně. Je pravda, že pokud by ten systém umožňoval nějaké řešení, že by se tam zapnul nějaký spořič a setmělo se to, tak aby to nepůsobilo, že je to zcela vypnuté, jak by to bylo ideální, ale v tuhle chvíli nevím, jestli to ten systém umožňuje, ale určitě se kolegů zeptám a poskytnu vám nějakou zpětnou vazbu. Co se týče toho hučení toho ventilátoru, to prostě v tom teplém počasí, vím, že jsme to řešili, už když to hned nainstalovali, ale to je jako součástí, ten systém se prostě musí chladit a tam ta možnost jako nic jiného s tím udělat nejde. Nevím, jako nějak jsme nezaznamenali, že by to hučení někoho rušilo nebo že by to bylo problematické. Tak já stížnosti mám, tak je odkážu asi přímo na město. To budete moc hodný, protože to se nám stává velice často, že všichni okolo mají stížnosti, kromě nás. Dobře, tak já je určitě... Bylo by to vhodné stěžující v tom směru edukovat, aby si stěžovali na úřadě. Určitě je navedeme. Nicméně, pokud to tak jako stejně jako hučí, tak nějaký řešení se najít musí, protože ani úřední deska přeci nemůže nikoho jako rušit v noci. Vím, že jsme to tady řešili několikrát, noční klid a to, takže ani úřední deska nemůže nikoho... Ano, souhlasím s vámi, že rozhodně úřední deska nemůže rušit noční klid, ale upřímně řečeno vůbec si nedovedu představit, že by to rušení, nebo respektive, že by to hučení té úřední desky bylo v intenzitě rušení nočního klidu, ale samozřejmě můžu se tam podívat večer a můžu to prověřit s tím, kdo se tím cítí být rušen. Nedovedu si představit, že to někdo slyší přes ulici do okna jinde, než když jde okolo. Ale můžeme se samozřejmě, ať se ozve, přestupek rušení nočního klidu se vždycky odvíjí od toho, že někdo musí být rušen, tudíž budeme vědět, kdo je rušen, prověříme to a pak samozřejmě bychom případně hledali technické řešení. V tuhle chvíli jsem prostě za ten asi rok, co ji máme v provozu, nezaznamenala ani jeden problém. Dobře, děkuji. Díky. Prosím ještě nějaké dotazy zastupitelů. Dotazy nemáme, tudíž ukončuji diskuzi. Materiál bereme na vědomí. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00 usnesení bylo schváleno. Přecházíme máme všecko ze odboru správy majetku. Děkuji dámám, že navštívili zastupitelstvo města Turnova. Především děkuji za všechny ty materiály, zvláště pak za dek, který byl mimořádně náročný. Přecházíme k materiálu číslo 1, účelový dar pro mikroregion Český ráj na provoz cyklobusů v Českém ráji. A předávám slovo paní místostarostce. Předkládám vám opakovanou žádost, kterou tady máme každý rok o finanční podporu formou daru pro svazek obcí mikroregion Český ráj, který zajišťuje pro region Českého ráje cyklobusy v letním období. Žádost je opět na 42 000 korun a ten výpočet je podle počtu obyvatel. Cyklobusy určitě znáte, jezdí 8 tras, které jsou barevně označeny, 5 tras vede přes město Turnov a jsou určitě vhodným doplněním veškeré dopravy, která v rámci Českého ráje je tady turistům, ale i obyvatelům nabízena. Děkuji. Dámy a pánové, zahajuji diskuzi. Prosím pana zastupitele Jarolímka. Tak samozřejmě cyklobusy jsou jaksi dobrá věc pro turistický ruch. Ta podpora finanční je také v pořádku, ale já mám jenom takový dotaz. Ty cyklobusy provozuje Busline, že jo? Je to tak? Asi ano. Nejsem si úplně jist, ale myslím si, že je to vysoce pravděpodobné. Já nevím, jestli je nějaká možnost komunikace s tím provozovatelem, aby na některé trasy nedával ty velké autobusy a dával tam v podstatě mikrobusy. Například trasy, které vedou přes Kacanovi na Vyskeř, přes Hrubou skálu a podobně. Tam, když jede ten velký autobus, tak ho tam v podstatě zablokuje.
A moje zkušenost je, že ten cyklobus není tak vytížen, aby naplnil ten velký autobus. Jo. Takže nevím, jestli to je v našich silách prostě takovýhle nějaký podnět dát, ale bylo by to určitě přínosné. Existují přímo odkazy na turistické autobusy, je to na stránkách Českého ráje, kde jsou turistické autobusy a tam je kontakt na koordinátora těchto cyklobusů. Je přímo napsáno, že pokud máte nějaké informace, podněty, návrhy, odešlete, takže dobře, je to dostupné. Děláme to přímo. Jinak oni, musím říct, že ty autobusáci mají taky jako půd sebe záchovej, protože samozřejmě, když jedou velkým autobusem, tak jim tam brání ty větve, které tam jsou z různých těch porostů lesních, takže i oni si myslím, že už mají takovou jako tendenci ty autobusy zmenšovat. Na druhou stranu asi vycházejí z nějakého vozového parku, který mají. Ještě nějaký dotaz? Není. Končím diskuzi a zahajuji hlasování, kterým schvalujeme poskytnutí účelového daru. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ještě pan zastupitel Drvíkovský běží, tak vydržíme. Děkuji, ukončuji hlasování. 16:00 usnesení bylo schváleno. Přecházíme k materiálu číslo 12. Sbor dobrovolných hasičů Turnov, individuální dotace na restaurání historického praporu. Vítám paní vedoucí odboru školství, kultury a sportu, paní Markovou, která nás s materiálem seznámí. Dobrý večer. V tomto bodě byste měli projednávat žádost, která byla na náš odbor doručena Spolkem dobrovolných hasičů města Turnova. Chtěli by dostat dotaci na restaurování historického praporu. Máte ho tam v příloze, potom i v obrazovém materiálu. Spolkem byla odhadnutá celková částka zhruba na 70 000, vychází z kalkulace z roku 2019 a spolek žádá o částku 35 000 korun z rozpočtu města Turnova. A ještě by měl dostat finance z nadace pana Horáčka a je to částka 15 000, zbytek by měl hradit z vlastních zdrojů. Žádost byla projednávána i v radě města a ta přidává souhlasné doporučující usnesení zastupitelstvu, aby podpořilo tuto žádost. Děkuji. Otevírám diskuzi k historickému praporu. Diskuzi končím a zahajuji hlasování. Dámy a pánové, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00 usnesení bylo schváleno. Děkuji. Můžeme se těšit na nový prapor. Tak, přecházíme k materiálu číslo 13, kterým je obecně závazná vyhláška o nočním klidu a předávám slovo paní tajemnici Honzákové. Ještě jednou dobrý podvečer. Jak jsem již avizovala na jednání zastupitelstva v červnu, ministerstvo vnitra v rámci svých dozorových oprávnění konstatovalo ve světle nových nálezů ústavního soudu, že vyhláška města Turnova týkající se nočního klidu je podle názoru ministerstva vnitra nezákonná v části, která se týká stanovené výjimky pro provoz nočního klidu, letního kina. Ministerstvo shledává to, že v daném období, to znamená v období konce června až začátku měsíce září, tím, že ta výjimka je vlastně udělována pro každý den téměř, že přestává být výjimečným případem tato situace v tom smyslu, jak je chápán v obecném významu slova výjimka a že tedy tudíž není naplněn požadavek zákona, aby se jednalo o případy výjimečné. Samozřejmě jsme zkoušeli vést nějakou diskuzi ministerstvem vnitra, když jsme jim vysvětlovali, že se to týká pouze území letního kina, ta výjimka nedopadá na nikoho jiného, tudíž k té výjimečnosti, že je nutné přičíst i pouze to, že je tím zasažena malá část území města, a zároveň i to, že by se to mělo posuzovat v rámci kontextu celého roku, nikoli pouze toho letního období, nicméně s tou argumentací jsme neuspěli. Po zvážení všech okolností jsme se rozhodli, že vám předložíme ke schválení novou obecně závaznou vyhlášku, kterou
vlastně budeme akceptovat právní názor ministerstva vnitra pro tuto chvíli. To znamená, že z obecně závazné vyhlášky bude výjimka pro letní kino vypuštěna. Vzhledem k tomu, že už jsme na konci měsíce srpna a vyhláška nabyde účinnosti až v průběhu měsíce září, tak vlastně byl zároveň přistoupeno k tomu, že už z té vyhlášky byly vypuštěny všechny té akce, které tam byly, neboť už proběhly. Zároveň tím nebude dotčena ani letošní sezóna letního kina, neboť vyhláška nebude účinnosti až poté, co vysílání nebo promítání v letním kině skončí. Příští rok, jako každý rok, někdy zhruba v dubnu, vám bude předložena nová obecně závazná vyhláška, kde zase budou akce pro rok 2024 a v tu chvíli vyhodnotíme, jaká bude aktuální situace ve vztahu k promítání v letním kině. Jednak je možné, že pokud dojde k zahájení výstavby nové knihovny, že dojde k omezení letního kina z důvodu výstavby. Druhá věc, která může samozřejmě v této věci nastat, je i to, že Ústavní soud v otázkách nočního klidu rozhodoval teď opakovaně a v posledním nálezu se někteří, zejména noví soudci Ústavního soudu, ohradili ve svém odlišném stanovisku a vyjádřili názor, že by Ústavní soud měl být více zdrženlivý ve výkladu a rušení obecně závazných vyhlášek. A ministerstvo vnitra i deklarovalo, že zváží, jestli se nepodívá na zákonnou úpravu zmocnění pro tuto vyhlášku. Tudíž je možné, že do doby, než budeme opět přistupovat ke stanovení výjimky pro letní kino, dojde ke změně buď právní úpravy, nebo se možná posune judikatura Ústavního soudu a tedy i výklad ministerstva vnitra. V tuhle chvíli to samozřejmě nemohu předjímat, posoudíme tu situaci znovu v době, kdyby bylo potřeba tu výjimku stanovit. Zároveň jsme se ale v té souvislosti vyžádali i nějaké stanovisko policie, aby nám jako sdělila, jestli to z hlediska veřejného pořádku shledává jako problematické. Máte přiloženo vyjádření policie, že v souvislosti s promítáním v letním kině nezaznamenává žádné stížnosti ani problémy, tudíž se předpokládá, že i pokud by mělo docházet k promítání bez stanovené výjimky, že zřejmě by se nemuselo jednat o bod nějakým způsobem střetový, že veřejnost je na tuto akci zvyklá a vnímá ji jako nenarušující. Děkuji. Bylo to vyčerpávající. Otevírám diskuzi. Diskuzi končím a budeme schválit obecně závaznou vyhlášku. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Ukončuji hlasování. 16:00 usnesení bylo přijato. Přecházíme k bodu číslo 14, kterým je písemná informace pro zastupitele. V té písemné informaci jsme chtěli trochu poskytnout podklady k minule diskutovaným záležitostem týkající se řešení příjezdové cesty a také bytového domu v Bezručově ulici. Některé ty záležitosti jsou na hraně GDPR, tedy ochrany osobních údajů, proto tedy tento materiál nebyl zveřejněn na webu a poprosil bych vás i v rámci případné diskuze o určitou zdrženlivost při uvádění jmen a jiných záležitostí, abychom i nadále mohli naše zastupitelstvo mít dostatečně veřejné a mohli jsme jeho záznamy vystavovat na webu města Turnova. Jinak za chvíli, co nevidět, v dalším bodu bude vystoupení veřejnosti a pan Bursa, který vystupoval na minulém jednání zastupitelstva, je opět přihlášen do diskuze k tomuto domu, takže se můžete případně i doptat jeho osobně. To jenom avizuji pro tuto diskuzi k tomuto bodu. Jinak všechny materiály bereme na vědomí a je to spíš takové jako hlubší seznámení se s těmi příspěvky, které tady byly na zastupitelstvu. Vnímal jsem to jako starosta důležité, abyste ty věci jako zastupitelé měli. Otevírám diskuzi, dámy a pánové, k tomuto tématu. Diskuzi ukončuji a budeme hlasovat usnesení, že bereme na vědomí předložené písemné informace. Jinak samozřejmě je vám k dispozici paní tajemnice, odbor správy majetku, další. Kdybyste potřebovali něco v kuloárech zjistit, tak jsme samozřejmě otevřeni
všem vašim dotazům. Dámy a pánové, zahajuji hlasování, prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Končuji hlasování. 16:00 usnesení bylo schváleno. Přecházíme k příspěvkům veřejnosti. Vítám tady pana Řenče. Dobrý den. Prosím vás, pane Řenči, můžete přistoupit k mikrofonu, který je před vámi, nebo k mikrofonu, který je tady u stolu, který vám je libo. Chci se zeptat na začátek, jestli jste občanem města Turnova. Ano, jsem. Výborně. V tom případě je mikrofon váš a napjatě vás posloucháme. Dobrá. Takže slyšíte mě, já se slyším taky. Prosím vás, mě by zajímala teďko jedna věc, když vás tady poslouchám, musím vás pochválit za krásný, klidný průběh. Nevnímal jsem žádný super jiskření, který by bylo nepříjemné, že by stávaly vlasy na zádech nebo co. Ale chtěl jsem se zeptat, ta rada města, to je můj nedostatek, kdo vlastně tvoří tu radu města, jestli to jsou vlastně těch specializovaných skupin předsedové, nebo jak tohleto tady u vás funguje? Ano, prosím vás. Ano, u nás to funguje tak, že rada města je kolektivním orgánem města Turnova. Tady okolo toho stolu, když nás je teda víc, tak sedí 27 zastupitelek města Turnova a z těch 27 zastupitelů a zastupitelek města Turnova se volí 9 členů rady. A ta rada má v té radě starosta, já, místostarostové, a potom je tam dalších 6 zastupitelů, kteří tady sedí na okolo toho stolu. Prosím vás, ještě by mě zajímalo architekt. Ten dle mého soudu je velice důležitý z hlediska vlastně plánování budoucnosti a vlastně to je zajímavý moment, jak vlastně ta města nakládají s tím architektem, jestli má pouze poradní hlas, anebo rozhodující. A je to ten člověk, který teda řekne, bude to takhle. Mám takovouhle představu toho města, rozumíte? Jako... Ano. Městského architekta naše město má již od 90. let. Původně tuto pozici zastával léta pan architekt Patrný, po něm to zastával pan architekt Šonský a teď posledních zhruba 8 let, možná 6, tak nějak, už se taky nepamatuju, zastává tuto pozici pan architekt Kučera. Pan městský architekt je ze své pozice poradním orgánem samosprávy a za tu samosprávu v rámci stavebního řízení podává stanovisko a konzultuje stavby. To je ve vztahu k obyvatelům, kteří chtějí stavět v Turnově, nebo k firmám, kteří chtějí stavět v Turnově, tak dává své stanovisko. Ze zákona architekt, ze stavebního zákona, architekt není dotčeným orgánem státní správy a tudíž je jeho stanovisko doporučujícím stanoviskem. Nemá takovou váhu, jako mají třeba stanoviska hasičů nebo odboru životního prostředí nebo odboru územního plánování. On má poradní hlas. My se v Turnově snažíme dlouhodobě se spolu všichni dohodnout a ty stanoviska si vyjasnit. Musím říct, že městský architekt je součástí komise rozvoje města. Komise rozvoje města je poradní orgán rady města, kde se potkávají zastupitelé, potkávají se tam architekti, projektanti, lidé, kteří mají zájem o rozvoj města. Je to komise, kterou shodou okolností vedu já a ta komise má v této chvíli 21 členů. Je to jedna z největších komisí, které máme. Kromě toho se s městským architektem ještě potkáváme v takzvané malé komisi, to je takový poradní orgán starosty, kdy spolu probíráme třeba zadání architektonických studií nebo spolu probíráme ty prvotní návrhy, než se to začne řešit v té velké komisi nebo v radě města nebo na zastupitelstvu. A tam se setkává se mnou pan Kučera,
já, odbor rozvoje města, většinou pan doktor Varga, který má na starosti územní plán, pak je tam člověk ze životního prostředí a pak je tam vedoucí odboru správy majetku a pan architekt Bičí, který má na starosti rozvoj města Turnova za samosprávu. Je to bezvadný, jsem nadšený. Prosím vás, jenom krátce bych řekl jednu věc. Vlastně já jsem evidenční číslo E122, jak je ta spodní zastávka, jak se teďko z Kamence... Já vím, jsem informován. No, a tam jsou vlastně 2 baráky, pan Hlubuček, bývalý ředitel, no a já chodím tam. A pak jsou tam ještě i Lichovy, ta ulička, jak je tam dole. A teď vám tam vlastně krásně to teda vydláždili až jako k čáře, k vratům, že jo? Ale problém je ten, že když jste přijížděl dřív před těmahle úpravama, které začaly, tak jsem měl 30 metrů na to, abych vlastně zpomalil, dal těm, co jsou za mnou znamení a mohl jsem už 20 metrů před svojí parcelou zajet mimo čáru a krásně v klidu okolo mě jezdili auta a já jsem mohl tam zastavit. Teďko vám s těma chodníkama tam nastala situace, že vlastně já to mám překrásně vydlážděno, já nevím, šíře 4,5 metru, takhle dolů, ale já tam nemůžu vůbec najet, já musím zastavit a buď to nacouvat, je to prostě, víte co, životu nebezpečný. A já jsem takzvaný preventista, já jsem rád, když se předchází průseru. Mně je zcela jasný, že když se stane smrťák, tak pak se o to začne zajímat, že jo, a pak se dějou věci. A já ale zastávám názor, proč to nechává dojít takhle daleko. Čímž nechci sejčkovat, ale fakt, já jsem teda, včera jsem se pokoušel zástupce policie dopravní, aby se přijeli ke mně podívat. No já jsem netaktický, jako upřímný člověk, řekl, o co mi jde, aby mě teda řekli názor, co si o tom myslí. Oni řekli, no, vy jste blázen, že jo, co by jsme tam k vám jezdili a říkali vám názor. No, já bych chtěl vidět, jak by sem zajeli. Jak by zajela sanita nebo kdokoliv, prostě víte co. Je to fakt složitost. A teďko si vemte, tam byla 70 pod tou zastávkou. Teď, já jsem se o tom zmiňoval, proč tam někdo nedá pítel na to, aspoň během té rekonstrukce, ať to tam není dobrá, tak ten se tam dostal, ten pítel, tak to je jako úspěch. A prý by teda ta 70 měla být posunutá níž, jak ty svodidla jsou dolů, tak tam, že by měla být potom, jako výhledově. Ale tady já to vidím jako z praktického hlediska, že by fakt měla být 30 a ještě furt to neřeší situaci. Víte co, teď je tam ten přechod, se buduje, že jo, ta osvětlení tam, takže to je i o světelném smogu a všechno. Jsou to takové věci, jako nechtěl bych, aby to vyznělo, že chci jakoby prosazovat sám sebe, jo. Ale je to přece pro všechny. Já jsem rád, jako, že turnováci a turisti pode mnou tam, nebo pod náma tam chodějí, dostanou se přes železniční trať na Libuňku, je to všechno bezvadný. Jako z praxe vám chci říct, že ten soused můj pode mnou, ten už teda nežije, o mrtvých jen dobře, ale někdy může i vlastně ten názor toho člověka vyhecovat k tomu, že vlastně najednou zjistí, že má také svůj názor, který je jiný. Ono mezi náma tam bylo asi 4,5-5 metrů a on mi říkal, ten soused, no kolik chceš? Chceš většinu, třetinu nebo toho? Zahradíme to tady, ať tam se lidi nelezou. Ne, tam byla historicky cesta, tak jsem to cítil já, takže jsem říkal, ne, jako není důvod, jen ať tady lidi chodí, proč by tady lidi nemohli chodit. Jo. Já vám do toho trochu vstoupím, jo? Já se omlouvám. Jo, prosím vás, kontrolní den na téhle stavbě je každou středu 8:30. Vy o tom víte, že tam je, protože jsme se tam spolu viděli. Já musím říct, že stavba toho chodníku není úplně jako o městském architektovi. Do toho zasahuje strašných lidí. Dám jenom příklad téhle stavby. Chcete udělat chodník, máte vizi. Potřebuji udělat chodník u silnice první třídy, kde jezdí desetitisíce aut jako denně. Tak zahájíte akci. Tak nejdřív musíte mít pozemky na to, abyste ten chodník mohli udělat. Tam pozemky samozřejmě město žádný nemá. Takže musí se dohodnout s ŘSD, že zatrubní příkop.
aby na tom příkopu se mohl ten chodník udělat, protože nikdo vám žádný pozemek dobrovolně na chodník nedá. Takže seženete autorizovaného inženýra v sektoru dopravních staveb, vypíše na to výběrový řízení, on se přihlásí někdo, vyberete projektanta. Ten začne kreslit. Do toho má, kromě toho, že musí dodržovat nějaké normy, tak musí dodržet stanovisko ŘSD, poněvadž ty jsou jako největší kápo téhleté komunikace, je to v jejich ochranném pásmu, komunikace první třídy je chráněná státem, takže se musíme dohodnout s ŘSD. Potom se musíme dohodnout s dopravním inspektorátem Policie České republiky, protože ten dává odborné stanovisko k tomu projektu. To odborné stanovisko jde na odbor dopravy. Na odboru dopravy ty ho posoudějí, to stanovisko, a do toho vstupují další lidé, jako jste třeba vy, což je samozřejmě správně, kteří tam mají své vjezdy, vstupy na své nemovitosti a ty byly prostě nějak historicky se tam jako vyvinuli. A všecko to vlastně řídí ta nivelita té komunikace a ty vjezdy a vstupy na ty pozemky se musí koordinovat tak, aby to bylo podle norem, který od nás chce ten dopravák, ten projektant, stavební úřad a vlastně i to ŘSD, a zároveň, aby nám to neznemožnilo ten příjezd. Takže těch kompromisů je tam mnoho. Co se týče třeba, tak součástí toho chodníku jsou i autobusové zastávky, vlastně dvě, jedna je v prostoru Kamence, druhá nová vznikne u benzínové pumpy a ty autobusové zastávky na silnici první třídy musí být nějakým způsobem propojeny, takže jsou tam přechody. Jenže vy nemůžete nakreslit jenom jako zebru na té komunikaci, vy ten přechod musíte ještě osvětlit. A v té chvíli tam musíte strčit někam tu lampu a to je vlastně ten problém dneska, kdy nám ta lampa trochu jako koliduje s těmi vašimi vjezdy a prostě toho místa tam tolik není, aby se to tam všecko jako vlezlo a nadspalo. Tak mezi tím tam jako skutečně jako mezi skleníčkama všichni jako skáčeme a snažíme se to nějakým způsobem vyvinout a jestli je to pro vás jako nebezpečné, tak tady sedí vedoucí odboru správy majetku, s kterou jsme tam ostatně na tom kontrolním dnu byli taky, ale jinak tam chodí paní Siroťuková. My to vnímáme a uděláme poslední proto, abyste se cítil bezpečně a dobře jste tam zajel. U paní doktorky, která myslím si, že je nad vámi nebo pod vámi, tak taky se snažíme posunout ten vjezd, předělat oplocení, aby se tam nechalo nějak normálně vjet, protože já musím osvětlit ten přechod. Když nebudu mít osvětlený ten přechod, tak ho tam nemůžu mít. Přechod je součástí indikátorů. Město Turnov na ten chodník dostalo z těch asi 14 milionů, kolik to stojí, 9,5 od Státního fondu dopravní infrastruktury. Já když nebudu mít osvětlený přechod, tak mi ty peníze seberou a tady všechny ty zastupitelé mě následně ukamenujou. Takže mezi tím vším nějak jako se snažím pohybovat, snažím se pracovat s tím, co vás trápí a se všemi jsme se setkali, než se stavba zašla na zasedačce, prošli jsme si celou ten projekt, abyste viděli, co kde se stane a ve chvíli, kdy k vám dorazíme a řešíme ty vjezdy, tak asi můžeme spolu souhlasit, že vždycky se tam ta stavba celá sejde a řešíme, jak vás tam nějak dopravit ty auta a že to nebude asi tak, jako to bylo dřív, to asi nebude, no. To prostě se nějak změnilo všecko. No, já vám děkuju, nebudu dál oxidovat, jen jsem vám chtěl říct, že všechno má vlastně své řešení. Já třeba to řeším tak, že přesto, že jsem najezdil jako řidič přes 1 000 000 kilometrů, tak 3 roky chodím pěšky, jo? Nosím všechno na super, chválím vás, výborný. Sice hezký, ale co tomu říká moje tělo, to radši neříkám, jo? Čili je to tak, no, dobrá, děkuji. Jo, prosím vás, ve středu v 8:30 tam bude kontrolní den, jestli se vám to zdá, že to je takhle jako blbý, tak paní Švitrová to určitě předá paní Siroďkovi, já tam příští týden nebyt nemůžu, poněvadž si konečně chci vzít asi týden dovolený, tak se na to podíváme. Skutečně nám jde o to neodcházet od toho díla tak, že bychom se za to měli stydět, nebo že by to bylo nějaký jako špatný. Jsem rozený optimista a věřím, že... Já taky, proto dělám starostu. Děkuju. Děkuju, prosím pana Bursu, který se přihlásil s příspěvkem o Bozručově 1054.
Můžete jít k nám, pane Burso, jestli si potřebujete odložit materiály tady, nebo tak vůbec neváhejte, nebo i k nějakému volnému křeslu tady zastupitelského stolu, klidně přistupte. Jo, aha. Dobrý večer, děkuji za slovo. Já bych rád promluvil zase o tom domě 1054, o tom problému předělávání toho vytápění na ústřední topení. Takže já bych začal od toho, že jsme si vás jako do zastupitelstva zvolili, abyste za nás rozhodovali důležité věci, zejména investice, a abyste chránili peníze našeho města a majetek před zneužitím. Od vás se očekává, že se nenecháte od nikoho oklamat a že se o všem důležitém přesvědčíte na vlastní oči a na místě. Jste za to placení. Můžete mi říct, jestli jste se přišli podívat do našeho domu v Bezručově ulici, přesvědčit se, v jakém stavu je naše plynové zařízení a v jakém stavu je náš dům, než jste o tom tady hlasovali? Kdybyste se tam přišli podívat, viděli byste, že naše plynové zařízení je kvalitní a ve vzorném stavu a že plynová topidla jsou moderního typu. Viděli byste, že zde není žádný důvod k předělávání topení na ústřední, protože toto zařízení může bez jediné koruny investic fungovat až do konce životnosti našeho domu. Náš dům je už starý 81 let a jeho stav už není dobrý. Do sklepa nám tam na více místech prosakuje voda skrz izolaci stále víc, prosakuje do zdiva a někde i do podlah. Každým rokem se tato situace zhoršuje. Náš dům takto pomalu umírá. Není proto vhodný na jakékoliv větší investice. Rád bych vám teď s vaším dovolením předal alespoň fotografii, abyste viděli, jak to u nás vypadá. Já děkuji, já využiju okamžiku, než předáte ke kolování fotografie, tak já musím říct, že samozřejmě v domě v Bezručově ulici jsem byl několikrát. Musím říct, že byl jsem tam mockrát se podívat na zničený byty a souhlasím s vámi, že dům není v dobré kondici a je potřeba s ním něco udělat. Co se týče těch plynových zařízení, tak jenom musím říci, a tady je paní Šritrová, nevím, jestli si to pamatuje, ale já si myslím, že na plynových zařízení musíme každý rok dělat revizi. Bez toho to prostě nejde. Ty revize jsou čím dál dražší, čím dál složitější, očekává se perfektní stav toho plynového zařízení a to je jeden z těch důvodů, když jsme ještě tedy, musím říci, jako město Turnov, majiteli 100% vlastníky městské teplárenské, tak prostě nedává smysl, proč jako si nepřipojit svůj městský dům. Já vnímám všechny vaše obavy, které jsou z případného hluku, který jako by mohl to vytápění emitovat, ale tak to je otázka toho návrhu, aby prostě žádný hluk jako to topení nevytvářelo. Myslím si, že tady mezi námi jsou zastupitelé, kteří bydlí v bytových domech a mají ústřední vytápění. Myslím si, že těch, co nemají ústřední vytápění a bydlí v bytových domech, je naprosté minimum. A to je ten důvod, proč to tak jako činíme. No. A ty zařízení, které tady máte nafoceny, tak to jsou skutečně jako relativně nový zařízení. To s váma souhlasím, nevím, kdy jsme je vyměňovali, ale my tam máme i jako mnohem starší zařízení v tom domě. Jo. To se vymění, když to skutečně dožije a ten revizní technik nám řekne, hele, tak my už vám na to revizi nedáme, tak buď pořídíte nový kamna, nebo tady nebudete topit. A to my nemáme zase jako sílu před topným obdobím říct nájemníkům, no tak my už nepořídíme plynový kamna, vy tady zmrznete. To prostě nejde, že jo. Takže my je pořídíme a pořád jako křeček se takhle valíme v té kouli a snažíme se to nějak dohnat. Tak prosím ještě o vaši reakci. Já vás nechci jako zbytečně trápit nebo někoho napadat, jenom bych rád tady řekl ty jako své důvody a myšlenky, kdybyste tedy měli trošku trpělivost.
Takže ten záměr takto bezdůvodně předělávat naše kvalitní fungující topení a zavádět do našeho starého domu nové ústřední topení si vysvětluji jako snahu jedné z vašich politických stran obohatit se tímto způsobem o peníze našeho města. Jako snahu otevřít si tímto způsobem cestu, aby penízky našeho města, placené za faktury za tuto úplně zbytečnou práci, mohli hezky proudit na konto cizích firem, aby se odtud mohli v dostatečném množství dostávat na konto té strany, aby ta strana mohla za ně vyhrávat volby. Jenomže s našimi politickými stranami máme v naší zemi problém. Všechny naše politické strany totiž vedou náš stát stálým zadlužováním stále do krachu a ke zničení, stejně aby tím zjevně umožnili nad námi nové vítězství Německa. Říkám to, protože teda nemá cenu nějak zlepšovat nebo... Pane Burso, já se omlouvám, ale vy jste nám ten materiál předal, všichni zastupitelé si ho můžou přečíst. Já vám děkuju za příspěvek. Máme nějaký jednací řád a já musím říct, že nemám jako vůbec problém jako říct, když někdo přijde na zastupitelstvo, já si to fakt jako mimořádně vážím, že dám větší časový prostor vašemu kolegu, jsem ho dal taky, ale vy jste tady už vystupoval minulé zastupitelstvo města, já musím vnímat to trošku jako tady situaci ještě jako v ostatních zastupitelů. Zastupitelé jsou za tuhle funkci jako skvěle placeni. Kolik dostává teď zastupitel? 2000? 2000 dostává, pane Burso, za měsíc za to, že je zastupitelem města Turnova, jde se svojí kůží na trh. Takže zase takový biznis to není, ale chápu, že jste toho řekl jako hodně, děkuji za příspěvek, děkuji za materiál, já spíš otevřu diskuzi a bychom si tady třeba k tomu mohli něco říct. Já musím říct, že vůbec nejde o to tam dovést jako za každou cenu ústřední vytápění. Já právě spíš vnímám to, v jaké situaci tam ti lidé žijí. Není mi to jedno, myslím si, že toho domu skutečně bychom měli postupně začít investovat peníze a my je začneme investovat. A je zcela přirozené, že když mám vedle teplárnu, která vyrábí teplo pro 3/4 sídliště, tak je rozumné prostě to teplo dovést i do městského domu, jako do všech jako jiných domů. Ještě musím říct, ještě jednou zdůraznit, že město je 100% vlastníkem, držíme cenu tepla na velmi nízké jako hladině vůči ostatním městům široko daleko. Takže tak, můžu prosím. ještě, pane starosto, když se podíváte na ten obrázek toho, v tom sklepě, na ten první, jak vypadá jako ležící lev, jo, jak to, já chci na tom dokumentovat, jak to rychle probíhá, jo. Před 6 asi roky byla ta místnost, nebo 7, upravována jako sušárna, byla tam netknutá omítka, jo. Pak to začalo takhle prorážet. Já si říkám, že za dalších 7 let, jak to bude vypadat. A je tam mokrá podlaha. V dalších místnostech jsou mokré podlahy. To se prostě, to je prostě konec tohohle domu postupně. No tak konec to asi není, je to jenom zpěto k tomu, že dožívají hydroizolace, které tam byly udělané v roce 1942, nebo jak je ten barák starý, tak prostě ty izolace odcházejí. Ten dům bude muset odkopat ze všech stran a ty izolace tam obnovit dřív, než ten dům začneme zateplovat a budeme muset prostě zahájit jako zásadně jako intenzivnější provětrávání těch suterénních prostorů s tím, že ty byty, které jsou v tom prvním nadzemním podlaží, tedy nad těmi sklepy, tak budou muset mít jako novou izolaci, aby jsme tam to provětrávání mohli dělat a ty lidi tam nezmrzli v těch bytech. Takže dřív nebo později k tomu určitě budeme muset dospět. Na druhou stranu jsou to sklepy, nejsou to obytné místnosti, kde žijete a dýchali byste tedy tu plíseň. Ale souhlasím s vámi, že bezesporu budeme muset domy v Bezručové ulici, obdobně jako jiné bytové domy Turnova, začít dřív nebo později rekonstruovat. Já jen bych ještě řekl, že ve stejném roce, v tom 42, jak jsem slyšel od lidí, kteří to zažili, byl postavený i ten dům pod zubárnou, který muselo město zbořit a je tam teďka Alzheimer centrum. No a ten dům se nedožil ani 80, jo.
Normálně se počítá životnost domu asi 100 let, no a tenhle ten se nedožil. A našemu tam zbývá 19, jo? A vy do toho chcete zavádět ústřední topení, i to jsou vyhozené peníze. Já musím říct, že dům, který byl v prostoru Alzheimer centra, tak tam prostě vyhrála ta funkce toho Alzheimer centra. Zjistili jsme, že to prostě potřebujeme, že občané Turnova a okolí potřebují takové zařízení mít. Měli jsme blízko dům pro seniory Pohoda, dávalo to provozní smysl a musím říct, že asi rok jsme řešili, jestli tam ten dům máme nechat a ten Alzheimer nebo to Alzheimer centrum stavět ve dvoře. Nakonec jsme řekli, že to zbouráme a myslím si, že jsme udělali správně. A to, že jako může přijít určitě nějaké zastupitelstvo, který řekne, že domy v Bezručově ulici zbourá a třeba místo toho postaví nové bytové domy. Ale zatím v té situaci nejsme, ale třeba se to stane. Je to možné. Paní Majksnerová chtěla hovořit, paní zastupitelka. Dobrý podvečer všem, i vám, pane Burso, dobrý den. Já jsem nesmírně ráda, že mám konečně příležitost s vámi promluvit, protože se přiznám, že od vašeho minulého vystoupení jsem se několikrát snažila vás kontaktovat, a to ať telefonicky, tak i osobní návštěvou na adrese vašeho bydliště. Vy jste tady položil zastupitelům dotaz, jestli se byli podívat, v jakém stavu je dům 1054 v ulici Bezručově. Určitě byli, já osobně ne. Chtěla jsem to napravit, chtěla jsem si o té vaší situaci s váma popovídat. Neříkám, že ji vyřešit, to zřejmě tak jednoduše nepůjde. Nicméně nějaké možnosti komunikace tady by mohly být, například i nabídnutí pomoci jedné z turnovských organizací. Ale nepodařilo se mě vás kontaktovat, tak budu moc ráda, když si ten kontakt domluvíme a o té věci si spolu popovídáme i dál. Děkuji. Děkuji. Jestli prosím ještě někdo z zastupitelů či zastupitelek reagovat, prosím pana zastupitele Jarolínka. Já bych měl v podstatě dvě takových... Rozumím oběma stranám. A ke každé bych měl určitou výhradu. Nejdřív k panu Bursovi. Pane Bursa, vy vycházíte z takového dogmatu, že když je odhadovaná životnost domu 100 let, tak ten dům se musí prostě po 100 letech zbourat. Stavaři mi potvrdí, že to tak není. Je to věc prostě údržby, věc, jestli jsme ochotní ho rekonstruovat a o něj pečovat a ta životnost může být daleko větší. Takže já si nemyslím, že bychom za 20 let ten váš dům museli zbourat. To ne. A na druhou stranu, co se týče investic města, tak prostě rozumím tomu, že máme vedle teplárnu, že to je rozumné řešení, ale je otázka, jestli tady skutečně nejsou prioritnější investice, a to jsou třeba ty hydroizolace. Děkuji za příspěvek. Ještě někdo z zastupitelů? Není tomu tak. Děkuji oběma pánům, že vystoupili tady na veřejnosti. Děkuji vám, kteří jste vyslechli a případně reagovali. Přesouvám se k bodu číslo... Jo, ano, paní Veselá mi říká, že mají na hydroizolace schůzku příští týden. Něco se děje. Pojďme k dalšímu bodu, což je bod číslo 16. Městská sportovní turno, schválení projektu multifunkčního hřiště v Alešově ulici. Dámy a pánové, pan Veselka se mě ptal, jestli má dorazit, já jsem řekl, že to odprezentuji za něj. Liberecký kraj vypsal dotační program na podporu sportovní infrastruktury v Libereckém kraji. A městská sportovní i na základě priorit zastupitelů zpracovala projekt na multifunkční hřiště. Multifunkční hřiště by mělo vzniknout v prostoru před střední školou v Turnově 2 a mělo by být určitou postupnou náhradou za hřiště duhové energie.
V této chvíli probíhá na to hřiště stavební povolení, jedná se o hřiště s umělým povrchem, velikost hřiště 18x odhaduji nějakých 40 metrů, je to oplocené s umělým osvětlením a to hřiště, jak jsem řekl, mělo by nahradit částečně dožívající hřiště, které jsme vytvořili s ČEZem a zároveň vnímáme, že to hřiště v tomhle místě je velmi důležité. Venkovní hřiště tady používají jak žáci základní školy, tak studenti střední školy, chodí tam mateřiny a především nám tam chodí děti z celého sídliště. Takže proto Městská sportovní vyvinula aktivitu. Zatím je to vyrozpočtováno zhruba na nějakých 5 milionů korun, s tím, že Městská sportovní by ráda zažádal Liberecký kraj zhruba o 500 000 korun. Tu částku 500 000 korun zvolili jako částku, kterou se domnívají, na kterou by mohli si dosáhnout, poněvadž každá ta žádost na Libereckém kraji je bodově hodnocena a vy se s těmi body potřebujete dostat do nějaké úrovně, abyste tu podporu získali. Prioritně jsou na Libereckém kraji podporovány sportoviště, které dostanou dotaci z Národní sportovní agentury anebo z Ministerstva pro místní rozvoj. Budeme ještě řešit následně, jestli získáme tu podporu z Libereckého kraje, tak bychom to pravděpodobně stavili v roce 2024 a budeme řešit ještě vlastně ten povrch. Dneska tam je navržen měkký sportovní tartanový povrch, ale souběžně s tím se ještě projednává a taky to sem dojde do zastupitelstva studie na obnovu, rekonstrukci sportovního oválu na Turnově 2 a podle toho, jak vlastně dojde k té diskuzi o tom sportovním oválu, tak si potom ještě řekneme, jestli tento povrch na tomto hřišti, o kterém dneska jednáme, bude spíše měkčího charakteru nebo tvrdšího charakteru. Měkčí je lepší na míčové hry a obecně hry dětí, tvrdší je zase lepší na ježdění na inlinech nebo na basket a jiné sporty. A tam budeme někde hledat, tak abychom jako vykřížili ty dvě hřiště a mohlo se to hrát buď na jednom nebo na druhém a abychom nezapříčinili to, že některý z těch sportů by musel z tohoto prostoru odejít, což by bylo špatně. Takže proto to sem předkládáme, to usnesení pan Veselka potřebuje, protože je součástí povinných příloh, který Liberecký kraj chce a proto to tady máme na stole. Tak to je ode mě asi všechno a otevírám diskuzi. Prosím pana zastupitele Rolínka. Já samozřejmě jsem ten, který podporuje výstavbu sportovní infrastruktury v našem městě, ale teď vás asi překvapím, já mám s tímto hřištěm trochu problém. A to je, co se týká jeho umístění. My ho chceme umístit, jak je vchod do školy integrované, střední školy na pravou stranu, do těsné blízkosti té školy, navíc do místa, kde si myslím, že v současné době je celkem pěkná parková úprava. A tohleto umístění je v podstatě vyvoláno plánem na dostavbu sportovní haly a souvisejících investic, že tam chceme udělat tu průjezdnou komunikaci, která by vedla přes ta stávající hřiště. No, já mám problém s tím umístěním, já to umístění považuji za poměrně nevhodné, navíc tam bude teda likvidovat poměrně zajímavá zeleň. Co se týče té dostavby sportovní haly, samozřejmě ji podporuji, ale vidím-li ekonomickou situaci města a státu, tak to vidím trochu jako utopii v této chvíli. A co my chceme teď udělat? My chceme akcelerovat výstavbu tohoto hřiště, když vůbec nevíme, jak to s tou dostavbou bude vypadat. Takže s tímto mám problém. Navíc tohleto načasování, i když nakrásně nakonec teda záměr dostavby haly vyjde a bohužel bych teda musel zkousnout to řešení, který tam je navrhovaný, tak
kvůli tomu načasování my budeme mít už hotové toto hřiště a v podstatě ho postavíme doprostřed staveniště. Jo. A to vůbec nemluvím o tom, jestli se tam neobjeví nějaké stavební aktivity související s naším záměrem výměny těch škol. To v této chvíli úplně zřejmě není. To možná ne. Takže můj názor je, abychom v současné době tu aktivitu směřovali, a to bohužel jsem nemohl říct panu jednateli městské sportovní přímo, protože jsem tento materiál dostal po návratu z dovolený, abychom tu aktivitu směřovali na výstavbu sportoviště dole na tom oválu, který jste zmínil. Protože tam to s ničím nekoliduje a je to v podstatě stejná lokalita. Já si myslím, že akcelerace tohoto záměru není úplně prospěšná. Děkuji, respektuji váš názor. Já jenom musím říci, že komunikace s Národní sportovní agenturou je velmi náročná záležitost. Asi to všichni na tom se můžeme shodnout, že to je složitý. Já bych se nerad dostal, a vlastně jsem to všem slíbil, jo, když jsme se bavili o rekonstrukci a dostavbě sportovní haly v Turnově 2, že ta veřejnost prostě nepřijde o ty hřiště. A může se stát, že v nějaký okamžik NSA vypíše ten dotační titul, my tam podáme tu žádost a celá ta mašinérie výstavby se prostě rozeběhne. A já bych rád byl na to připravený v předstihu a proto jsem to hřiště se snažím vecpat. Souhlasím s vámi, že je diskutabilní to jeho umístění, nicméně, až budeme projednávat ten ovál, tak uvidíte, což teď nemůžete vědět, ale já už to vím, protože jsem některá ta stanoviska všech těch sportovců, kteří se okolo toho oválu točí a škol a školek viděl, tak oni uprostřed toho oválu nic nechtějí. Oni tam potřebují mít odhod míčku, potřebují tam hrát fotbal, chtějí tam mít volnou travnatou plochu, nechtějí mít uprostřed klec, který bude nějaký takovýhle hřiště, a proto jsme ho umístili sem do tohoto místa. Snažíme se to koordinovat i s tou studií dostavby základní školy. Myslím si, že teď si úplně jako nekonkurujeme. A prostě tak může se stát, že nám Liberecký kraj žádné peníze jako nedá, nebo zjistíme, že toho je málo, nebo že se stane něco jako jiného. A zdá se mi jako nefér to neudělat. Ještě bych teda měl připomenout, že jsme tam měli taky hřiště s tím ledem, který je jako vlastně celý rozlámaný a úplně mi jako starostovi taky jako nedělá radost. A ty hřiště duhové energie jsou v nějakém stádiu, každý není zrovna pan zastupitel Reichl, který je zná jako velmi dobře, tak jsou v nějakém stádiu dožití. My je tak různě jako flikujeme, tu a tam repasujeme lampy, tu a tam repasujeme oplocení, ale v nějakém okamžiku i oni dožijou. Prostě to asfaltové hřiště už to má za sebou, to si jako přiznejme, a to zbývající s tím umělým povrchem skutečně tak jako resuscitujeme, vždycky kus toho opravíme, ale vnímáme, kolik tam chodí dětí, je to skutečně jako snad nejnavštěvovanější sportoviště, který tady v Turnově jako máme, a proto si myslím, že bychom ho měli postavit, možná bez ohledu na to, jestli dostaneme dotaci, a aby tam prostě to využití jako najde. No, tak to nějaký takový komentář. Ale s tím váš názor, máte pravdu, může se počkat, až se začne stavět, rekonstruovat sportovní hala a přitom se to postavit to asi taky lze. No. Taky to je možné. Prosím další do diskuze. Diskuzi ukončuji a budeme hlasovat o usnesení, kterým schvalujeme spolufinancování realizace projektů v minimální výši 20% investičních nákladů. Je to usnesení, které od nás vyžaduje Liberecký kraj, aby se touto záležitostí mohl následně zabývat. Dámy a pánové, zahajuji hlasování. Prosím o vaše hlasy a prosím o vaše karty. Chybí jeden zastupitel.
Ukončuji hlasování. 15:01 usnesení bylo schváleno. Dámy a pánové, prošli jsme celý program Zastupitelstva města Turnova, dostáváme se do sekce různé pozvánky, připomínky zastupitelů a otevírám tuto záležitost a předávám slovo paní místostarostce. Já bych vás ráda pozvala na 2 akce. Jedna akce se týká školství a nabízím nebo zvu ve středu 30. srpna o 17 hodin na Turnov 2 do knihovny, kde bude promítání filmu Nová škola. Takže pokud vás zajímají trendy, jak má vypadat nová škola, tak díky EduZměně tady pořádáme tuto akci. Možná ještě Michal Loukota doplní nějaký komentář. A potom vás zvu v pondělí, první školní den, 4. září od 15 hodin. Bude v Mašově probíhat zahradní slavnost. A je to příležitost pro vás, kdo chcete vidět, jak vypadá nové sportovní hřiště, nové hřiště, které vzniklo z participativního rozpočtu. A můžete se i potkat s novou paní ředitelkou Štelcigovou. Takže 4.9. od 15 hodin jste srdečně zváni do Mašovska. Děkuji. Já bych ještě přidal pozvánku na... Jo, Michal chtěl něco doplnit, prosím, pana zastupitele Loukotu. Jenom krátce doplnil. Jedná se vlastně o promítání předpremiéry dokumentu České televize, který půjde na podzim v televizi teda české, ohledně toho, jak se dělá vlastně dobrá škola, je to série dokumentů a měl by být teď ve středu vlastně představeny 2 dokumenty, jak se rekonstruuje škola a jak se vlastně dělá dobrá spolupráce s rodiči. Takže pokud vás zajímá téma vzdělávání, určitě potom bude i diskuze, tak jste srdečně zváni, budou tam zástupci jak společnosti Eduin, která se podílá na tom dokumentu, tak i zástupci EduZměny, která probíhá na Kutnohorsku a snaží se o expanzi a šíření trendů ve vzdělávání dále do České republiky. Děkuji. 7. září je velký den pro naše muzeum. Bude se slavnostně otevírat číslo popisné 72. Je to objekt, který původně patřil městu Turnovu. My jsme ho Libereckému kraji prodali. Dříve tam byla dopravka a ještě něco. Odbor školství, kultury a sportu. Takže je to ten objekt, který je ve Skálové ulici, byl nově zrekonstruován. Je to takové multifunkční centrum muzea. Takže určitě přijďte od 17 hodin, tam bude probíhat setkání s veřejností od 15. Jsou tam lidé ze stavby a určitě jste v tomhletom prostoru vítáni a rádi vás tam uvidíme. Jinak tady na Střelnici, tady v tomhle sále, budou probíhat 2 víkendy velké šachové turnaje 9., 10. a 16. 17. Tady budou šachisté, tady všude budou vyrovnány stoly se šachovnicemi, takže určitě i to si zaslouží vaši pozornost. Tak a potom ještě bude slavit Žlutá ponorka. Žlutá ponorka bude slavit 30 let od svého vzniku. Krásná oslava. Má proběhnout v pátek 22. září od 19 hodin na zahradě Žluté ponorky, takže i tam jste určitě vítáni a rádi vás tam všechny uvidíme. Zastupitelstvo města v září bude 21. září. Tak, to je asi ode mě všechno. Prosím ostatní zastupitele, prosím paní Majksnerovou. Já bych ještě pozvánky ráda doplnila o pozvání na akci Festival duševního zdraví Neblázni Turnové, který bude v termínu 11. až 16. září. Ten týden bude opravdu nabitý různorodými akcemi a aktivitami pro všechny věkové i jiné cílové skupiny. Jste srdečně zváni, pozvánka vám určitě přijde i osobně s podrobným programem do mailu a já se na vás budu moc těšit. Děkuji. Tak a tím jsme se asi vyčerpali. Dámy a pánové, ukončuji srpnové jednání zastupitelstva města. Děkuji za čas, který jste věnovali našemu městu a přeji vám krásné léto. Mějte se fajn.